Ahoj, vítám tě u dnešního videa, kde se zase vracím k technologiím kryptoměn v obvyklém pondělním čase. Pro dnešek jsem si vybral Internet of Things, což je určitě moc zajímavá technologie, která je přesně jednou z těch, jimž se kryptoměny moc rády ohánějí, po boku se třeba virtuální realitou, umělou inteligencí, augmented reality a dalšími. Internet of Things či bývá často označován čistě zkrátkou IOT nebo IoT a v češtině se překládá víceméně doslovně, tedy jako internet věcí. Mohu si pak o něm slyšet určitě ne třeba ve stovu ke kryptoměnám, ale jedná se o obrovské nové odvětví, kterým se zabývají i ty nejprestižnější technologické společnosti. A taky třeba automobilky, dodavatele energie a spousta dalších subjektů. Stačí se podívat na některé ze statistika predikcí, Kdy IoT je už v současnosti multimiliardové odvětví a dlouhodobě si pak lidé tvořící predikce jsou téměř jistí tím, že v něm budou připojeny stovky miliard různých zařízení. Rostoucí trend okolo internetu věcí je pak očekáván ještě minimálně v nejbližších několika letech. Kdybys pak náhodou zlikvidoval svůj účet na Bitmexu, vždycky se může začít učit právě se správou a budováním infrastruktury okolo IoT, protože už teďka je dost velký nedostatek lidí, kteří se právě na IoT zaměřují a profesionálové v této oblasti jsou opravdu velice žádaní. Ale teď už zpátky k tomu, co to vlastně je. Když to vezmeme úplně z toho nejjednoduššího pohledu, jedná se o koncept připojování víceméně jakýchkoliv zařízení k internetu. Zejména se pak jedná o zařízení, která ve své podstatě vlastně ani k internetu připojená být nemusí, jako například spotřebiče do domácnosti, to znamená třeba pračky, ledničky, lampy a další, nebo třeba pevné linky, automobily, sluchátka a podobné. Může se však jednat i o třeba jenom samotné komponenty různých strojů, jako například motory v letadlech. Vesně se pak fantazii meze nekladou, ale základ nějaký pak vždy tvoří připojení k internetu. Nejčastěji se potom setkáváme se zařízeními, která mají vypínač a různé senzory, nebo alespoň senzor jeden. Když se pak podíváme na víc IT definici, můžeme k tomu pomoct třeba právě Wikipedie, která tvrdí, že Internet of Things je vlastně rozšíření internetové konektivity na fyzická zařízení a objekty každodenního života. Tato zařízení jsou pak obohacena o elektroniku, možnost připojení k internetu a další formy hardwaru jako například právě zmíněné senzory. Tato zařízení pak komunikují a případně mezi sebou interagují právě pomocí internetu. Navíc mohou být dálkově ovládána a monitorována. V reálném životě to znamená, že v Internet of Things můžeme využít třeba jako možnost dálkového ovládání spotřebičů domácnosti, monitoring strojů, ke kterým bychom se třeba ani nedostali, jako například Jestli je klimatizace už opotřebovaná a potřebuje technika, či v budoucnu třeba i tak, že tyto zařízení budou mezi sebou sami interagovat. Tím myslím třeba to, že představ si situaci, že ti v lednici dojde mléko a lednička ví, že chceš mít mléko vždy připravené, a tak tě automaticky objedná nové. Z těch pár nejzajímavějších způsobů využití, které už v současnosti fungují, pak rozhodně stojí za zmínku třeba kávovar který je schopný, nebo který ví, kdy vstáváš a automaticky ti připraví kávu. Nebo třeba aplikace, díky kterým si můžeš už třeba na cestě domů zapnout doma topení a nechat si vytopit byt, než dorazíš. Zvíce více business prostředí pak určitě nejde nezmínit management dodavatelského řetězce, kde je možné jednoduše sledovat a kontrolovat zboží, nebo třeba právě zmíněnou klimatizaci, která dá signál v dobu, co je vyžadován technik. Internet of Things pak ale rozhodně není jenom technologií, které je predikovaná obrovská budoucnost, ale pojí se s ní i několik dost závažných problémů. Prvním z nich je určitě snížení soukromí, kde nás vlastně stroje sledují a schromažďují o nás data. Tato data pak musí být někde na cloudu uložena a tak samozřejmě riskujeme, že se k ním dostane někdo další. Tyto body sice zjednoduší například analytickou činnost okolo chování domácností, řidičů, lidí obecně a dalších, ale na druhou stranu v současném trendu důrazu na ochrany soukromí, tak právě v těchto bodech vidím velký problém. Potom samozřejmě platí, že čím sofistikovanější a neuvěřenější daná technologie je, tím větší rizika se s ní pojí. A IoT je pak rozhodně velice sofistikovaný koncept. A jelikož jsme stále víceméně v začátcích, o nějaké pořádné oskoušenosti se tady taky úplně nedá mluvit. A co IoT a kryptoměny? Zde je důležité sledovat reálnost uskutečnění daného projektu. Pokud ti nové ICO bez nějakého jištění známou firmou slibuje, že do roka přijde s IoT ledničkou, která ti pak pomocí jejich autonomních dronů automaticky obednává a doplňuje potraviny, které si nastaví, že chceš mít vždycky, Sám se zamysli nad tím, jestli je to vůbec třeba i právně možné a proč to tedy už dneska celosvětově nedělá někdo z gigantů, jako třeba právě z drony plánoval Amazon. Pak je taky samozřejmostí nenechat se nalákat na technologická sluvka jako IoT, VR, AR, AI a další, ale opravdu si u projektu udělat pořádný research. Na druhou stranu se však rozhodně dá o trendovou oblast, která navíc v kombinaci s blockchainem rozhodně svoje využití najde. A tak často kryptoměny, které cílí právě na tyto oblasti, dělají v hypeu opravdu krásná procenta. To jsme pak při posledním pořádném hypeu mohli vidět třeba u IOT, která byla braná jako nejvíc nadhodnocený coin v kontextu toho, jak, jak daleko jejich produkt v tu dobu byl. Pokud ti ale můžu doporučit nějaké kryptoměny, které by si okolo IoT určitě měl sledovat, z těch známějších to bude právě IOTA, kterou už nejspíš znáš, a která se současným Cordisidem vypadá opravdu parádně a pořád ještě věřím, že se jejich vizi povede naplnit. Druhým projektem je pak VeChain, který je taky jednou z těch nejzajímavějších kryptoměn v kontextu k masové adopci. Navíc je i z krátkodobějšího hlediska opravdu zajímavý, a to díky novým partnerstvím jako třeba největším s Walmartem, nebo díky novému plánu vykoupit zpět vetcoiny. Krypta, která se zaměřuje na IoT, jsou však stále minimálně desítky a rozhodně se mezi nimi dá najít pár dalších zajímavých. Jaký IoT coin je podle tebe tím nejzajímavějším? Určitě napiš do komentářů a můžeme tam společně udělat nějaké srovnání a vybrat ty, na kterých nejvíce vyděláme. Tím bych to dneska zakončil, budu se těšit na komentáře a děkuji za pozornost. Zatím u dalšího videa, ahoj. Máš své těžební stroje stále vypnuté? Přesuně k nám do haly pod zprávu našich odborníků a využij naše unikátní mining know-how. Aktuálně klientům generujeme 2 až 6 čistého zisku měsíčně. Nemáš ještě vlastní hardware? Nevadí. Máme přístup k nejlevnějšímu hardwareu, který ti rádi zařídíme. Tak nečekej a zapoj se, dokud jsou ceny hardwareu na minimech a na Bitcoinu se nám otáčí trend.